Smrt se vrátil! Jo, taky jsem si myslel, že už ho neuvidím. Bylo to 7 let! No, furt se zdobíš skoro sejmu. Nasrat? Já se ptám. To se změnilo během toho, co byl pryč. Však to je jasný. Ale teď mu musím ukázat, kdo tady teď opravdu všemu velí. Vítej zpět. Budeš si přát, aby ses nevrátil. Započnem s tvým novým statusem. Všechno přichází s novým úsvitem. Tak celku zapne. Kamera a zvuk. Začínáme za 3, 2, 1. Je čas odpravně, zjišťujeme, že určitý kdo si byl spatřený jen tak skotačí po městě po své 7leté absenci. Všiml si toho snad někdo? Více při večerních zprávách. Takže Radiodemon je zpět ve městě. Co pak nám přinese? Co to znamená prvou rodinu? No mám pro vás dobré zprávy. Je zbabělý, je tupý. Však nejlepší na tom je, že ten démon je fakt v stravách. To berte jako přikázání klamaté diváky k nedání není ani k poslouchání. Nedejte mu čas svého dne, neposlouchejte, co řekne. Že by ho tu někdo chtěl, a to by nikdo nemyslel. Za ustálu rádia, to my přešli do videa, je nechutnej jak náš salát hlávkovej. Když je pryč, nic nezničí, kde pak byl, máme v píči. Rád vás vidím, konečně zpět na vzduchu. Jo, víš, že to sílu, jako já ten sílu, poprvé vysílání, hříšné radosti. Jaké to blbosti. Místo proměrného vonícího videopodcastu. No tak. Box byl tak moc nejistý, že si třeba traf řešení nefunkční. Pryč s tím kecání. Den má nový formát. Tohle je budoucnost, on je ten přesadlý čurák. Je Vox tak silný, jak říká, nebo si Belne panika, nebyl peníz presy, volnéček navíc. Prosím? A teď ta třešeň na dortě, to chtěl je mít ve své barvě. Řekte mne to a tak se zlobí, to je vše. Ty jedna stará mrtvo, ukážu ti peklo. Povísek se nám zlobí. Já tě zničí. Obávám se, že jsi ztratil svůj signál. Započnem. Budeš si přát, aby se nevrátil. Nalaď se, až skončím. Možná, že svůj závod si doběhal. A já se přitom smál. Čurák!